Tam nejdu. Ne. Já nemám představu a vlastně ani nemám strach, že by se zeptala něco, co bych nechtěla řešit, protože já jsem člověk otevřený a mluvím o všem. No, jestli si mě pamatuje, když jsme spolu dělali reklamu pro Radio Impuls. Já mám a tak skorigovanou, že zatím se držím na úzdě, ale v momentě, jak to začne, budou tady hosté a budu vědět, že to je na ostro, tak jsem sama překvapená, co se ze mě stane, jestli troska vystresovaná nebo v pohodě ženská.